Vážení přátelé, tady je zase Tomáš a chci vám popřát krásného Silvestra a úspěšný vstup do roku 2010. Doufám, že ten Silvestr nebude zase takový krutej, protože je to vlastně poslední den, co mě vidíte ještě teďko střízlivýho, vlastně střízlivýho v roku 2009. Já myslím, že ten úspěšný vstup do roku 2010 bude úplně dobrý. Doufám, že ráno budeme mít dobrý stávání, ne jako takový krutý stávání, který je po každý po kalbě. Já myslím, že teď začnu pít a jako myslím, že to docela bude mazet, protože se na to moc dobře necítím. Ale hlavní je, že já vám přeju krásného Silvestra, úspěšný vstup do roku 2010, taky hodně holek nebo kluků, hodně sexu, to je důležitý podstatně, a hodně lásky, kterou všichni potřebujeme. A taky málo stresu, protože pro mě byl asi ten rok 2009 trošku náročnější. Nevím, jak pro vás určitě taky psychicky. Nevím, prostě je to už tak daný a prostě to tak bude. Jsem zvědavý, co čekat od roku 2010, ale počítám s tím, že bude doufám dobrý. Takže lidičky, můj zlatý internetový, jelikož se vám ani neposlal blbou pozvánku nebo vlastně takovou menší gratulaci k novému roku na nástěnky, tak já vám tuto dám jako příspěvek na nástěnku, abyste věděli, že já na vás pořád myslím. Že abyste věděli, že ještě Tesco Tom Krauče tu žije a abyste věděli, že taky žiju online a ne jenom přes počítač. Jo, tak se mějte krásně, užijte si Silvestra 2009 a hlavně nový rok 2010. A hlavně to s tím chlastem moc nepřežijete, protože ráno je vždycky krutý stávání. Tak se mějte lidičky a čauky. A Silvestru zdar.